vezmu. A teď ty vole jako správný Pražák, tady pěkně od selfiečku možná. A pak se nevytmíš, nevím. Je tady nikdo není, tady je pro nás kresen. Když se mu natočí, jak projedu tou převějí, ne? To by bylo takový jadčný docela. Dobře investovaný $2. Zamávám. Nad ledovcem. Půjme slanko. Jsem zavávání, co se dá. To je nezajímavý, protože jdeš první. No. Když tam ten člověk. Jdem. Trhlina. Trhlina. Jsem na mostě, povol, pojď. To nemůžeš, jsem na mostě, pojď. Na cestu, Míro, na cestu. Ty si taky nemusíš cedlo, když máš to lano volný.